Servus a vítejte. Teď už stačí jenom najít zbývající obelisky, nevím kolik jich je, snad málo, a potom vykopat to, co je potřeba vykopat a využít to k tomu, aby jsme postavili sídlo, nevím, prostě to excepesní sídlo. Kdy komu, kdo má aspoň trošku průměrnou inteligenci, nebo respektive na hraní počítačových her, by to trvalo pár minut. Se mnou se připravte na 3 epizody zoufalého hledání obelisků, další 3 epizody zoufalého hledání konkrétního místa, kde mám vykopat, a poslední epizoda, to znamená 7, bude postavení toho sídla. Takže jdeme na to. Takže první věc, co mi schází, já jsem nechtěl počkat, můžu? Tady to vypadá, že nic není. Tady taky žádná cesta další není, takže asi jdeme nahoru. Ale já nepotřebuji nahoru, ne? Teďko v tu... Asi jo, to je jedno, vole, jdeme nahoru, jdeme to... Já si myslím, že další obelisk by mohl být nahoře. Tak, co ty? Jo, tohle si vezmem. Tady teda nic není, tady se potřebuji... Sem se potřebuji nějak dostat, ale jak? Tak přes... Tady nějaký vypič! Jo, počkat, já jsem zapomněl na toho, vole, pošuka, vole, malýho mrňavýho, pojď sem. Kde ten pošuk? To nebyl tenhle, vole. To bylo někde tady, vole. Počkat, máme tady... Moment. Máme tady nějaký možnosti nákupu. Protože, vole, já jsem zapomněl, že dole někde je ten... Počkat, tady se podíváme. Někde dole... Tady to jsem navštívil, OK, ale tady... Tady... Počkat. Ty? Ne, tak ty. Ty, kde byla ta podělaná, vole, ta? Kde byly ty kreténi, vole, co mě zabili toho? Ty Fénixové, nebo jak se to jmenuje? Nenavštíven. Jo, počkat, tady to jsem taky nenavštívil. No tak pozor, vole, tak to pozor. Kurva, tak to pozor, vole. Ale ještě tady byly nějaký ty Fénixové, který jsem měl sejmout. Nevadí, já se jdu naučit, nebo respektive porozhlídnout tady třeba. Jo, to by mohlo jít. Počkat, co to bylo tamhle? Co to bylo tady? Velmi nízká. OK, tak, hele, šoupneme to tak. Tak, hele. Hej, ale jak se? Normální. No, uvidíme. Jak jsem řekl, tohle bude ještě nadlouho. Takže... Ty vole, velmi nízká a oni to nenechají, jo. Aha, já mám jenom tu hydru, ty vole, tak to je v prdeli. Tak to je v prdeli. Tak teď už chápu, proč je velmi nízká. Brance, tak, super. Tak, tady tu šuprič. A šuprič. Tak, doběhne? Nedoběhne. Tady ten ale jo. Dobrý. No, je to. Hotovo. Tak, super. Sice nevím, proč to dělám. Respektive k čemu to je, když potřebuji najít jenom... No, vedení, vole, jasný. Tak, super. Obsadíme to, jak říkám, nevím, k čemu mi to je. Normální. Ale jo, zkusíme nějaký takovýhle souboje. OK. Ten vyletí. A ten taky vyletí. Zapíče, vole. Super. Super, počkat, já jsem tam mohl dát nějaký to kouzlo, ne? Vy jste kreténi, ty vole, vyjebaný. Vy jste vyjebaný kreténi, poplácej to. Díky. Tak, dva. Počkat, máme tady něco? 4, 5. Hele, vezmem tohodle toho. Je to jedno. Tak, a teď takhle, 2 až 3, jo. Potom ten by mohl umřít. Super. Jak to, že jde dvakrát za sebou pošuk, vole? Nejde. Kretén. No nic.
Máme teda 4 hydry, což není úplně dobrý, ale tady si vezmu aspoň pár těch. Ale já jsem nechtěl jít. Respektive chtěl, ale chtěl jsem jít jako sem dál. Jo, počkat. Jo, tady... Tady jsem byl. Tady to jsem navštívil. Ne, já potřebuji tady někde nějakým způsobem mít. Ty vole. Hej, ale já se potřebuji dostat. Počkat, může být něco tady někde. Tady může být. OK, tak to zkusíme. Zkusíme takhle. Já nevím, jestli to teda tady prohledá. Počkat, tak ty pojď dál. Tak, tady máme teda již naučeno. Ne, toto kouzlo již umíš. Počkat, tohle to je moje. Počkat, tak kam jsem chtěl jít? Jo, sem? Tady to jsem se nepodíval, vole, nenavštíveno. Tak, ale já bych se mohl podívat... Jo, hovno, vole, počkat. Je zase na 3, ty vole, do prčic. No nic, tady ten teda musí nahoru, respektive musí, no. 10, tady. Takže jsem hle... Kde mám najít vymrdaný obelisky, ty vole, do prdele. Tady jsem teďko já... Ne, to jo. To jsem nenavštívil, takže jdeme sem. Zkusíme teda semhle. Semhle se nedostanu už, že ne. Já se asi musím dostat... Počkat, tady to vypadá na nějakou... Ne, ne, nevypadá, to prčic. Tak možná tady, ne, tak to bude fakt někde dole, ty vole. Jak jsem vůbec na tom... Jo, to je armáda super. Ale já potřebuju najít... Jo, počkat, tady něco až... Hej, sem se nějak musím dostat, ty vole, do prčic. Jo, ale tam byl ten? Nějaký jednosměrný. Tady byl nějaký. Jak se tam dostat, ty vole? Tady je nějaký ten totiž. Tady je obelisk. Já musím se... No tak počkat, to jdem sem, ty vole. Už jsem ho našel. Tak, OK. Jedem, bude zase ty vole miliardy, ty vole času, ty vole, než tam doběhne. Počkej, tady to bych si mohl vzít, i když vole to jedno. Tak, ty pojď teda dál. Počkej, tohle, počkej zpátky, proč nemám tady sebraný tohle? A teď musím najít, jo počkej, tady to brnění. To mi ale nebo tohle to jsem obsadil, neobsadil, ne? Ne, tohle obsazený není. Tady taky je neobsazený, jak to, že tady nemám obsazený, nebo respektive... Ach jo, no nic. Já bych možná měl jít rychle na to. Počkat, co je tady, proč nemám obsazený tenhle ten důl? Tak, a proč? Tady obsadíme tohleto. Počkat, ty vole, proč nejsem vše, co to je, ty vole? Tak, jedem, na tyhle ty kašlu. Stejně mám... Počkat, stůj, co je tohleto? Na hrdelní krvavého spáru. Velmi nízká, berem, jasně, že berem. Okidoki. 1 až 2. Ne, ale jo, vezmem ho. Super. 0 až 1. Tak, vezmem tohodle toho. Tak to bude 1, super. Tak, tady 0 až 1, tady 1. OK, hele, já jdu sem. A... Dobře! A paráda. Dráček to zmáknul. Nebo dokončil. Tak, super, máme teda nějaký spár. A vypadá to, že jsem našel i poslední obelisk. Bo, doufám, že bude poslední, že tam nebude nějaký další... Takže počkat, tady máme stáje, tak ty navštívím, to si víš. A kam jsem se teda chtěl vydat, vole, prčic, tyva, já teď nevím už, kam jsem se chtěl vydat. Tady to jsem nenavštívil, tady to je neutrální. Hej, tady, ne, tam jde, kurva, kde to bylo, do prdele. Kurva drát, no, tak to jsem posral, vole. Teď už jsem ho viděl, do hajzlu. Kde byl, ty vole? Tady někde to bylo. Jo, tady. Tady. Ne. Proč jdeš? To prdele, vole, kudy jsem teda? Já se pobleju.
Tak to je v prdeli. Tak, obsadil si důl. A kde je ten, vole? Tady jsou. Aha, takže když půjdu... Počkat, já jsem tady. Tak moment, počkat, ne, pojď sem. A pak teprve na toho pošuka. Tak. OK, jenže já jsem ztratil tyhle ten vyjebaný obelisk. Nebo nebyl tady náhodou? Vydrž, kámo. Tak, štít. Nebyl tudy náhodou. Ne, to je blbo. I když není... Do prčic, ty vole, tady to ale nevede nikam, ty vole. Tak sem? Ne, počkej. Do pr... Já se z toho posedu, vole. Není to... Počkat, tohle... Jo, tohle je taky moje. Ale tam to taky nikam nevede. Do prčic, já jsem blbec. Ty ve, kde to bylo? Tady to někde muselo být. Já se posedu, já jsem šel někam úplně jinam, ty vole, respektive jsem se ztratil. Tak tady, vem si pár těch. Vem si tady všechno, co můžeš. Jdem na toho Fénixe vyjebanýho. Tak, dělej dolů. Vypadni, dělej, jdeme. Tak, a jdem na Fénixe. Kde seš, Fénixe, vole, blbečku? Seš v prdeli! Tak, super. Tadleta, ty vole, nevím, jestli jsem. To je super, ty vole, ale... Počkat. Tak to vezmem. Jenže tady ten jde do prdele, vole. To není to, co jsem chtěl, vole. No, to říkám, to mi tady nikam nedá. Já potřebuji jít sem. Ty vole, já jsem to zase, fakt jsem ztratil cestu, ty vole. Jen jsem ztratil směr, vole, do prdele. Tak. Jak jsem řekl... No, to je jedno. Jak jsem řekl... Počkat, tady jsou... Tady to je moje. Takže zkusíme normální. Ty vedy to tam bylo vidět, ale do prdele, vole, ten obelisk, kurva. Já ho fakt ztratil, ty vole, já jsem ho fakt ztratil. Kurva, nebo tady vlastně, jo, tady vlastně byl. Tady se musím někam nějak dostat, nenavštíveno. Tak, počkej, tak ty pojď sem. OK, ty půjdeš sem. Já vůbec nevím. Vůbec nevím, co dělám, ale to nevadí. To je moje běžní hraní, takže na to jste si už museli zvyknout. Tak, ale já... Počkat, já mám... Kolik mám peněz, ty vole? Tak... Ty běž dál. Já potřebuji najít jenom ten obelisk, ty vole. Respektive... Znova najít, protože už jsem ho našel. Nechat je být, OK. Tak, dosáhl si, nevadí. Sadíme, tak a tady dostanu se někam dál, nedostanu. Ty vole, tak kde to kurva bylo do prdele, vole, kde jsem to viděl do píči? Bože, by to fakt bylo někde? Někde tady, tady něco je. Tohle jsem taky nenavštívil. Tady to je ale moje, tady a proč jsem nešel sem? Já potřebuji jít sem nějak. Nějakým způsobem. Jo, počkat. Tady je. Jo, tady je. OK, takže tady se to zapamatovat. A jak se dostanu semhle? Aha, no tak jedem. Teď už nikde zastavovat. Počkat. To prčic. No, teď už nikde zastavovat nebudu. Ne, moment. Teď už vím jak. Teď už vím co a jak. Takže, pojď sem. Tak, a teď někam semhle. Tak. Jupí. Já jsem si mohl vzít i štěstí, no to je jedno. Tak, ty pojď dál. 1000 peněz, super. Tady, co máme tady? Tady to je obsazený, tady to je taky obsazený. Nenavštíveno, to je jedno, vole, nějak se prostě tam, vole, dostanu. Tak, já potřebuji sejmout ale ještě toho pošuka, vole, který mi ty, vole, rozsekal na cimprcampr. Ten ohnivý pičus. Jménem Fénix. Musí jít do prdele. Tak, tady co dál? Štěstí, vem si štěstí, nevím, jestli ho budeš potřebovat.
A jdeme na to. Tak, a teď ty. Jedem. Počkej, zastav. Nenavštíveno. Super. Iniciativa. Moment, moment. Tak, manu, na manu. A teď už to přijde. Teď to přichází. Tak, šup. Šup. Hele, blbečku. Já chci jenom se podívat na obelisk. Co seš zač? Proč seš tady? Do prčic. Já nevím, jak půjde ten. No, to je jedno, vole, takhle pojď. Tak, jedna až dva. OK, hele. Musíš jít příkladem jako bourák. Ty vole, on mu vzal taky dva píčus. To je kokot. To je kreten. Tak, jedna jedna. Ty vole, já myslím, že půjde dřív tamten pošuk, a ne tady ten. Prdele, vole. No nic, jdeme dopředu. Já jsem si to měl zjít jinak. Tak, jdeme dopředu. Hele, dráčku. No, tak co se tady vymýšlím, ty vole. Co tady vymýšlím, ty vole, taktiky a strategie, ty vole. Když to dráček, ty vole, všechno rozhodl. Tak. Ne. Do prčic. Tak, vem to taky. A co dál? Vzal jsem... Jo, to jsem asi nepotřeboval. Počkat, počkat, tady jsem nebyl. Takže takhle. Tak. Moment, hele, pokud se dostanu k tomu pošukovi. Tohle jsem navštívil, že jo. Tak, a já to dám ale takhle, protože já chci vidět, jestli je poslední nebo není, vole. Musí bejt, musí bejt. To si děláš kozy, ty vole. No to ještě není poslední a já vůbec nevím, kde... Hej, děláte si ze mě, kurva. Co to je? Prsten vitality. Beru. Tak. Tak. Já potřebuju... Tady potřeboval klíčníka. Jo, získal si klíč, super, tak to by mohlo vyjít. Takže, ty pojď sem. Pojď sem. A... Hej, tady cože? Přepraví? Kam mě to přepraví? To se zjistí až potom. Tak a pojď, ty smrady zastracená, vole, ohnivá pí. Tak, moment, takže tady necháme, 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 hele, tohle dáme sem, tohle dáme s... Pojď sem! Neser mě. Tak, sedm. Ty vole, to je kokot, on se spojil! Ten parchan se spojil. Ten zmrt, ty vole, jeden skurvenej. Ne. No, ale to je stejně jedno, protože ty vole... Stanu do... Dobrý. Jak to, že... Kurva. Tak něco. Super. Takže on se... To si děláš, prdel! Ale potřebuju ledovej... Jak to, že nemám ledovej, vole, ten po... Hej, to si děláš, prdel, vole. Zabije dva. Já nevím, vole. Vole. To bylo dobrý. No, možná, že ani ne, ty vole. Byla až jedna. Ty vole, tohle je v hajzlu. Jedna až dva. Super. Ty vole, tohle je průser, ty vole. Tohle je fakt jako průser. Vypadni už. Dráčku, oplet to a zabij ho. Tak seš... Skončil jsi. Ale on bude mít zase sedm, ty vole, hajzl, vole, za prce. To snad ne! Do prčic, ty vole! Já se z toho poseru. No nic, jdem takhle, no. Ale musíme ho sejmout, ty vole. Musíme ho sejmout. Tohle je osobní. Tohle je osobní. Kurva, to je parchan. Další implozi, počkat, kolik dá tady? 112. Ty vole, už nemám... Řetězový blesk, ne? Tak, OK, tak dáme dva, no. Dráček by to mohl doko... Nemohl. Aha, jedna až tři. To je super. Jak to, že... Tak to jdi do prdele, ty vole.
Zabije jedna. Super. To je fuk. To je jedno, vole, prostě na něj vlítni. Ale 9. Tak, tady ta zase. A co udělá? Super, za chvilku je mrtvej dráček vyjebanej. Teda dráček. Fénix, vole. Nikoho? Děláš si prdel. Jak nikoho, ty vole? Si děláte prdel, ty vole. Hej, tak seš... Jedna, hele víš co, dám ti tady šipovej blesk, ne, nedám, tak ti dám tady elektrický blesk a jdi už do prdele, vole. Ti už prostě do prdele, sereš mě. Tak. OK, dobrá. Sice jsem jich ztratil, ty vole, hodně, expertní útok beru. A je tam co? Je tam nějaká zbroj. Zbroj zapomenutého hrdiny. Kruci. No nic, tak jdem asi nahoru, vole. A jdeme semhle asi. Jak se tam dostat, vole? Do prčic! Jo, aha. To je dost blbý. Tak pojď třeba sem, to je jedno, vole. Já to budu muset nějak nastavit. Počkat, počkat, počkat. Ne, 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 hele, pojď sem. Pojď sem, tak. Šup. Přijmout, jasný, vole, už tam stejně nikdo není, ne? Tak, tady, počkat, kam veze tohleto? Obousměrný monolit, no nic. Jo, tam bude tam ten pošup, ty vole. Doháje. No nic, tak jdem na to. Foukáčku. Jseš mrtvej. Oplaťte to, vy jste dementi, ty vole. Aha, super, já jsem větší. Do prčic, vole, tak nic, no, tak jsem idiot. Tak jsem idiot, ale 4 až 9, 6 až 9, tady je, a budem po tomhletom. Končíš. To je v prdeli. Hele, dáme to takhle. Uvolníme místo, to je jasný. Uvolníme místo tomuhle tomu, ten se tam nedostane. Do prči zasranej kámen, ty vole. Počkat, co je tohle? Hej, moment! To je kokot! Já jsem větší, vole. Vypadni. Dobrý. Já jsem blbec. No nic, no. Já jsem, měl jsem si přečíst, co to dělá. Tak, berem luk. Luk z rohu jednorožce. Ty vole, oni... Počkat, velmi nízká, jdem po tomhle to, jasný. To si myslím, že bude tamten, vole. Dráčku. Ty pojď sem. Ty pojď sem. A ty pojď sem, třeba. A třeba takhle, vole. Ale 2 až 5. OK. Bude zase to, vole. To je ono, vole. Zase nějaký ohnivý píčus, vole. Ale 14 až 19, to by šlo. 99. No vydá, hotové. No ale co teď, ty vole? Já potřebuji najít ten posranej, vole. Ne, dobrý, takže jsem Kurva, co je za 100... Hej, ale já jsem nechtěl sem. Já potřebuji ten obelisk, ty vole, do prdele. Já se s toho pobleju. Tak tam blítni, nebo počkej, blítni tam. Tady je! Tady už jsi byl. Do prčic, já jsem kokot! Tak co mám, ty vole, kde ho mám najít do prdele? Tak to musí být někde tady, ty vole. Ale tam se nedostanu. Tak tady možná. Jo, tady možná. Do prčic, kde je tam nejblíž, vole? Dále, vole. Jo, to je ten nejdelší. Já se pobleju, no tak ty tam nejdeš. Tam jdeš ty vole. No tak sorry, ale ty jdeš, tak tam jdeš ty vole. Ta prčic, kam jsem zase chtěl jít? Semhle. Jo, tady je. Aha, tak já tam můžu rovnou, ty vole. Proč to není jasně označený, do prdele? Na tý vymrdaný mapě, ty vole. To je zase, ty vole, miliarda těch, vole, píčovin. Tak, počkat, tady, do prčic. Jsem zase ztratil, jo, tady, a tenhle jsem nenavštívil, a počkat, 4 kola ještě,
Kde je ten vyp... Jo, tady, tenhle jsem nenavštívil. To je 5. Tak, počkat, vezmem to takhle, já nevím, jestli tady ty chci, ty vole. Tak jo, no, tak vezmem. Tady... Ale já si nemám místo, vole. Ale jo, tak si zabojujem. OK, proč ne? Tak. Já jsem idiot. 1 až 3. 1 až 3. Jo, vem tohle prvního třeba, dítě to jedno. Tak, tady ten... Myslím, že skončí. Hele, oni tady jsou... To je blbec. Tak, počkat. Takže 5. OK. Můžeš ty pit... Hej, ona jde jak na procházku, ty vole. To je, aby jako zvýraznila tu svoji převahu, nebo... Nikoho. Tohle toho musíme dát. On se otráví. Můžu otrávit vodu. Samozřejmě, že můžu otrávit vodu, vole. 2. Jo, vezmeme tohle. Tak, jdeme dopředu. Taky pojď dopředu. Dráček, ten by mohl sejmout tohle. Super. Ta... Půjde sem. Ty pojď sem. Dráček by ho mohl sejmout, ne? To si píš. Tak. Akorát nevím, čemu mi to bylo. Nejspíš úplně totálně k hovnu. Jako v podstatě všechny souboje, že jo, když teď už... I když ne, ty vole, tak jako tolik těch, jo. Počkat, tady ještě. No, tak bohužel musíme vzít prachy, no. Tak, OK, a co tady? Tak pojď asi dál, no. Já nevím, kam jsem jí poslal, ty vole. Ne, já potřebuji tady tu, to je tam nejblíž, vole. Takže, a já potřebuji někde, ty vole, ale kde to budu hledat, vole? A co tady ta? Počkat, já to nějak rozprostřu, protože... Tohle mám tady, tohle, tak ty pojď třeba sem. Ty pojď třeba sem. A ty zatím asi bych ho tam nechal, vole. Jo, počkat, ty musíš do toho, vole. Tak, a ty pojď třeba sem. A jedno, vole, tak. Jsem potřeboval nejdřív tuhletu. Hele, tady už nepotřebuji vůbec... Tak když jsem to zmáčkl, vole, srmě. Tak, jedem, nový týden, super. Ty vole, ještě kousilíček, ty vole. No, tak jo, tak hele, kašlu na to. OK, necháme to takhle. Tak. Moment, ty vole, tady to nepostavil, ty vole, to nevyplácám, ani kdybych, ty vole, stavil tady milion věcí, ty vole. No, tak jo, tak každý kolo si teď něco postavím. Tak, super. Máme to. A jako do prdele, to je v prdele. To si děláš kozy, vole. To si, vole, děláš kozy, jak to mám kurva najít. Není to tady? Ne. To nebude. Tady to je nějaká křižo... Ty vole, to si děláš prdel. Jak mám kurva najít? Tady... Ne, to taky není. Jenže když to vezmu... Takhle... To zase vypadá jinak, vole. Hej, kurva, děláte si ze mě prdel. Počkat, tady na tý... Ne, to taky není ono. To musí být někde tady u těch kamenů, vole. Počkat, tohleto? Moment. Počkej. Ty vole, to si děláš prdel, nějakou křižovatku tady najít, ty vole. Tak tady možná něco... Jo, hovno. Tak tady možná... Ne, neblbost. To je pěkně v prdeli. Já to fakt nenajdu, ty vole. Nebo tady možná, dolů ještě bych měl zajít. Počkat, ty seš... Jo, tak to zkusíme sem, no. To zkusíme semhle, no. Ty vole, kde to mám najít, kurva? Jaký šutráky. Ty vole, do prdele děláte si, kurva, ze mě prdel, vole. Tady nějaká tečková křižovatka a tady ještě ty nějaká cesta, takže bych to měl brát tady.
To je blbost. Ty vole, tam není prostě nic, ty vole, jako čeho bych se mohl chytit, vole. Tady nějaký šutrák. Jo, počkat, tady. Ale tady je křižovatka nějaká. Takže tam není to? Není to? Tady by to mohlo být. Ne, to taky není. Já se Počkat, jak to vypadá v tom podzemí? To asi nebude úplně... Ne, to je blbost. V podzemí to není. V podzemí to není. Ach jo, do prdele. Tady to taky nebude ono, si myslím. No nic, ale já jdu asi hledat mimo zás. Počkat, já to zkusím, ale kde tady nejblíž? Tenhle ten. Zkusíme. Jo, tady to zkusíme vymlátit. Nebo ne, respektive nejdřív se. Jak čtyři? Kde seš ty? Musí být někde tady, ty vole, nějaká tohle. Ale projít všechny tyhle cesty. Počkat. Tady něco. Ne. Počkat, tady máme ještě něco. Tak třeba sem, pojď, vole, no. Tak, tady by to mohlo být. Ne, to jsem, na to jsem koukal. Ty vole, vy si fakt ze mě musíte dělat prdel, vole. Vy si ze mě fakt děláte prdel, ty vole. Tam není prostě nic, čeho bych se chytil, ty vole. Píči. Tady je jenom jako cestička. Cestička semhle. Super, tam je hovno. Počkat, tady, jo, tady už nic není dál. No, kde je ta... Tady odsud jsem přišel. Ne, počkat, já jsem šel... Takže počkat, teďkon můžu jít touhle cestou. Že by to bylo? Ne. Tak počkat, tak to musí... Nebo mohlo by? Takže to je taky... Tady cesta už nevede, takže to je na hovno, takže... Takže sem. To je blbost, ale. Že... Ne, to je blbost. Tamhle mám... To je hovadina. Ty vole, já to mrd... Počkat, tohle máme neutrálního hráče. Proč mám neutrálního hráče, ty vole? Proč jsem to nevzal? Není to? Já to mrdám. Já to prostě mrdám. Tam není nic, ty vole, čeho bych se fakt mohl chytit, ty vole. Není ani žádný... No prčic. No nic, já to jdu asi, ty vole, hle... Tady to bude ono. Tohle bude ono. Tohle musí být ono. Počkat. Počkat, takže tady. Tohle musí být ono. Tohle musí být ono, je mi to jedno, vole. No, tak ty jsi dobrý magor, vole. A on může kopat jenom tady ten. Nebo můžu kopat kdokoliv, vole. Počkat. Tady ta... Hej, můžu kopat... Prdele, vole. Můžu kopat. Vybrat dalšího, hej. Hej, počkat. Vždyť jsem to měl. Hej, kde to mám? Ale hovno, vole. Jak to že? Aha. Počkat, ne, seru na to, vole. Tak, a ty kam jdeš, vole? Jo, tady byla nějaká, no, tak ty pojď sem. Akorát, že já zase nemůžu kopat, ty vole, do hajzlu. Deč? Ne, to bylo přes... Tohle je nastavení hry. Seslat kouzlo. Ne. Hej, ale kde jsem to měl, ty vole?
Kde to mám to kopání, vole? No nic, ale já se na to vykašlu, nebo ne, vykašlu, jako zabere celý den, že jo, ale... Počkat, tady máme... Počkat, tam, kde je uložena Ašenina slza, vole, já potřebuji tu slzu, vole, najít. Moment, takže dalšího... Počkat, ty pojď sem. A kopej. Nemůžu, protože nemám tu, vole. Ale vypadním. Čemu je tohleto, vole? Nechci. Tak, zkusíme. Jo, tady už můžu, aha. Jak to, že to, ty vole, teďkonc mám... Aha. OK. Je to kdesi na jihozápadě. Cože? Jihozápad. To si děláš prdel, vole. Nebo jestli to je tady... To je blbost, tady ale nejsou ty skály, vole. Jděte do prdele, vole. Tak počkat, tak kopej ty, no. Kde jsi na jihu? Na jihu. Na jihu, takže níž, jo, ještě. Na jich. Ty vole, se z toho poseru. No nic, já to tady možná ukončím. No tohle to prostě musí být. Jo, ale tady není, tady nejsou ty stromy, ty vole. Tady, ne, tady fakt nejsou ty stromy, ale potom. Já se poseru, vole, tady. Jděte, vole, do prdele, vole. Tak jo, no. Zkusíme sem. Hele, co ty? Ty pojď sem. Ale blbost. No, tak to jsem fakt nenašel, ty vole. Tak počkat. Tak tady. Já nevím, vole. Tak, OK, já vím, vole, dobrý. Takže kopej. Kde mi to... Nic tady není. Jo, aha. Je to kdesi na západě. Já se poseru, vole. Na východě. Já se pobleju, vole. Takže já tady budu kopat, ty vole. Tady to je na západě, tady to je na východě. Kde to bylo tady? Já nevím, vole. Já fakt nevím, tady nic není, vole. Tady to musí někde být, vole. Tak. Ty pičo, teď to je, ty vole, teď to je prostě... Hledat, vole, jak debil, vole, tady budu. Tak. A tak. OK. Ale zkusíme tyhle ty tři. Tak, hele. Odsuď na východ. Znamená dál. Severozápad. Ty pičo, děláš si prdel. A tady... Uších ti zní nářek prvního zdraku, po mnoha hodinách kopání tu hrdina našel! Já ji našel, vole! A kde ji mám najít? Teda respektive Virbet, kde je Virbet, vole, do pytle? Kde je Virbet, kurva, vole, to je zase podzemí, vole. Tak, tady že jo, Virbet. Jop, jdem tam všichni. Tak, do prčic. Jdem tam všichni. Tak, super. Já nevím, kdo, nebo jestli to je. No, to je fuk, hele. Takže pryč. Ty vole, proč mi to dalo severozápad? Severozápad. Já nevím, jestli ji našla. Jo, tady ta asi, tady ta ji našla. Tak počkat, tady má jako v tom. Počkat, ty máš jako v inventáři. Ne. Nevím, tak je to jedno. Tak je to jedno. Dělej, vole. Tak, super. Jdeme. Okidoki.
tak ale kurva neserte mi, hele. Dojedu, teď už je to jenom o tom, já nevím, jestli tam musí jet. Ale radši tam pošlem všechny. Radši tam pošlem všechny, kdyby náhodou. Já jako nechci riskovat, ty vole, že tady pojedu. Pojedu jenom s, třeba tady s tím. Tak, OK. Kolik ještě schází, no? To kdybych věděl, ty vole. No, možná jsem tam měl fakt jednoho nechat. Aha. Ty ve, kdyby to aspoň jelo na první, co to kliknu, ty vole. Hej, počkat, vole, no to je jedno. Proč je tam tudy? Já nevím, vole, já na to seru. Tak, dělej, bráško, už tam budeš? Ne, ještě tam nebude. Proč je tudy? Nevím, to je fuk, vole, běžte všichni, kudy chcete, to je jedno, vole, hlavně se tam nějak dostaňte. Tak. OK, už budu dole. Jo, super. Super. Kolik ještě? 3, ty vole. Co tohle? Už je taky dole. Super. A co tohle? Ta bude ještě, tady ta bude. Tohle bude trvat ještě hodně dlouho. Tak. No, novej týden začal, super. Tak, jdi tam, pičo! Tak, a hotovo. Už je dole, jupi, dělej. Tak, OK. Ty vole, proč to nejde, ty vole, do prdele? Tak, a jdem. Už bys tam mohl být, vole, blbečku. Yes! Tak, postavit. Počkat, tady postavit. Jak se to zase řeší, ty vole, do prdele? Jak se to tady zase řešilo? Informace o městě. Jo, tady ne koupit artefakt. Rituální jáma. Ty vole, jak to mám? Tak počkat, tak to je tady ta? Nebo jestli jí má, já nevím, vole. Ne! Vypadni. Tady tady vykopala, ne? Naučil ses nové kouzlo. Já chci ale tu, vole. Pro... Já se poseru. Já se poseru. Tady... Hej, kde jsem to měl? Oltář. Já to mám jako postavený, ale... No, teď v ryby, No prdele, vole, použít, ty vole, kdo má tu, vy kreténi! Kdo má tu... slzu, vole. Já se z toho poseru, vole. Kápě, to nebude ona. No mi tady ta třetí, já se poseru, vole, z toho. Ach jo. To není, to je nějaký štít, nějaký prsten, další štít, to nějaký další pičoviny. A počkat. Prsten. Já se pobleju! Ona to má tadle! No tak to mě poser. Dělej! Ty vypadni. Nebo víš co? Vem si to. Vem si to, že fakt to už na to nemám nervy, vole. Tak. No, postav to. OK. Yes! Hotové! No, sice to trvalo. Ale... to snad nevadí. Snad to nevadí. No ty těhle tak jako pryč. No, děkuju. Neřekl bych o sobě, že jsem moci chtivý, ale musím říct, že je to skvělý pocit.
Jupí. Hotové. Super. Takže máme další misi za sebou. Uvidíme, jak bude ta třetí. Super. Tak, na tohle se podíváme až příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.